Není zvykem, že by škola ožila o víkendu, ale pokud právě slaví 50 let, jako ta v Tvrdonicích, je rozruch právem na místě. Při bohatém doprovodném programu se zde sešli žáci i učitelé, a nejen ti dnešní, ale i ti z dob minulých. A co na ně v prostorách školy během dne čekalo? Během dnešního dne bylo možno navštívit klub školy, kde byly ukázky z čtení z kronik. Tam naši žáci četli úryvky z různých kronik. Mimo jiné si je tam můžou lidé prohlédnout. Všude různě ve třídách běží takové smyčky, kde jsou buď z historie naší školy, jak se rekonstruovala, nebo různé akce dětí. Jsou vystaveny práce našich žáků. Máme vystavenou tu obrovskou rekonstrukci školy, která tady proběhla v roce 2006. Takže jak to vypadalo před, jak to vypadalo po. Našli jsme mnoho starých fotek, takže tady máme třeba dobu, kdy tady pan Beran a jiní zakládali prostě cymbálovky a žilo to tady i tím folklorem hodně u nás na škole, takže toto všechno je možné navštívit. Máme tu dětské dílničky, takže když přijdou rodiče a děti už neví, co by tady dělali, můžou si něco vyrobit. Jsou tady komentované prohlídky školy, takže jsou otevírány i učebny, které normálně neotvíráme veřejnosti, ale při těchto komentovaných prohlídkách je možné je navštívit. Je tady teda bohatý kulturní program, v 6 hodin bude překvapení, vystoupí učitelé s malým krátkým programem. Tak už to není překvapení. A potom ještě skupina La Bande, tam vlastně hraje bývalý žák, který chodil na základní školu, pan Darmo vzal, takže je tady prostě spoustu věcí, které můžete navštívit a podívat se. Do základní školy Tvrdonice chodil v okolí snad každý. A tak si na svá školní léta zazpomínal i pan starosta z Tvrdonic. Já jenom bych se chtěl připojit tady k těm oslavám 50 let základní školy, 9leté základní školy ve Tvrdonicích. Samozřejmě jako ostatní asi občané Tvrdonic, Kostic, jsem do téhle školy chodil, když jsem ještě zažil teda první ročníky ve staré škole. Potom už teda se chodí pouze sem. Samozřejmě jako každý asi žák nebo student, tak vzpomínáme na ty dobré zážitky z té školy, takže vzpomínky mám určitě pěkné. Jsem velmi rád, že se můžu potkat i tady s některými, ať už teda řediteli, případně učiteli ze základní školy, pospomínat na některé období. Já si myslím, že teď naši občané z Tvrdonicí Kostic vidí moderně vybavenou základní školu od těch novinek interaktivních učeben pro vzdělávání fyzikální, chemické učebny, jazykové učebny, takže je to opravdu úplně někde jinde než před těmi 50 lety. 50 let je opravdu dlouhá doba a největší pokrok nastal v posledních 10 letech. Co vše se tedy na škole během let změnilo? Tak dřív jsme se dívali na vycpaniny, že třeba v přírodopisu, teď se díváme na 3D modely. Je to všechno prostě hlavně o technice, je to všechno technika. Pokusy se dělaly za sklem v chemické laboratoři, teď se pustí zase v rámci vlastně projektové výuky, takže se děti dívají většinou na pokusy na dost vysoké úrovni, které by třeba ani učitel v té třídě nemohl s nimi udělat. Takže ve třídách už máme vlastně projektory s interaktivními tabulemi. I ta výuka anglického jazyka tady právě na toto je výborná, tady s těmito novými materiály, takže je ta škola trošičku jiná. Co se týká sportu, vidíme to v tělocviku, hodně děti nejsou už tak šikovné, jak bývaly, protože my jsme trávili nejvíce času venku, takže už jsme byli zdatní, když jsme do té školy přišli, takže opravdu kotrmelce, chytání míče, velký problém bych to viděla jako u mnohých dětí. Zajímalo by vás, jak fungovala škola v 70. letech? Jaké to bylo, když byla škola ještě v malé budově v Kosticích? O tom jsme hovořili s bývalým ředitelem školy Josefem Cipriánem a paní starostkou Kostic Annou Bradávkovou. Na Tvrdonice vzpomínáme rádi, že se tady nám narodila dcera. Takže vůbec s manželkou jsme si zamilovali i ten podlužácký folklor, tance, zpěvy, besedy u cymbálu, tvrdonické slavnosti. Byl jsem tady předsedou osvětové besedy, která byla hlavním pořadatelem. 3 ročníky jsem vlastně se svými spolupracovníky zajišťoval. Byly to nádherné, myslím, že jsme měli dobré výsledky, nádherné roky těžké práce. V té době se při těch slavnostech konal dětský den. A v tom dětském dnu to vlastně vystupovali děti a Tvrdonické především, že? Tvrdonice, Kostice,
mateřská škola, žáci naší školy. Například mezi naše žáky patřili i sourozenci Baťkovi, kteří už tehdy byli vlastně perlou slavnosti toho dětského dne. Takže bylo to moc hezké. Všichni jak Kostičani, tak Turončani jsme chodili v Kosticích do školy. Později tedy jsou to prostory, které pak už školství nesloužily. První ročník, tady jsme slyšeli, v 66. roce nastupoval, nebo první neročník, ale škola začala provozovat. No a pokud jsme chodili v Kosticích do školy, no bylo to, bych řekla, velmi družné, ale chodili jsme na dvě směny. Bylo nás tam 8 tříd, měli jsme k tomu pouze 4 učební, takže jsme chodili do 12 od 1:30 do 5. Takže tak to bývalo. Tvrdončani dofrčeli na kole, někteří šli k tatičce k obědu, jiní dom, odpoledne zase dojeli. Bylo to usměvné, cvičice chodilo na Sokolovnu, nebo se chodilo místo cvičení na Pochodňáky. Bylo to milé, já na to ráda vzpomínám. Ono záleží na těch mezilidských vztazích, na těch vztazích mezi těma dětma. A já pokud jsem potom chodila sem jenom už jako matka od svých dětí, tak jsem byla vždy okouzlena, jak ta škola krásně proti těm podmínkám, které jsme měli tam vypadá. Ty staré školy, no podlaha černá bych řekla, ale žádná jídelna, všechno prostě staré prostory. Ale ono to vidíme potom z pohledu toho, jak nám tam bylo, neter, kde jsme byli. Tak si myslím, že toto je víc než dostojný nástupce vzdělávacího zařízení tady pro tyto dvě obce a je to krásně udržováno. My jsme velice nakloněni, bych řekla, tomu, abychom škole pomáhali, nejenom teda, že jsme v dobrých vztazích s obcí Tvrdonice a když je to možné, tak vždycky tedy poskytneme jakoukoliv pomoc. A neřešilo se pouze to, co se změnilo dosud. Děti napsali esej o tom, jak vypadá škola dnes a jak by mohla vypadat za 50 let. Tyto práce se zakopaly při sázení památné lípy do časové skřínky, kterou snad jednou objeví na školní zahradě naši potomci. Naše děti si představují teda školu tak, že za 50 let už nebudou potřeba učitelé, že jej budou buď učit roboti, anebo se budou učit nějak z počítačů, takže takhle si představují naši školu. Bude se to ukládat i do té schrány, co tady máme, vlastně budeme tady mít takovou pamětní schránku, kterou uložíme pro příští generace, tam děti napsali i nakreslili, jak si představují školu za 50 let. V té schráně ještě vlastně je popsáno i současná škola, takže tam jeden žák popisuje, jak se cítí teď v této škole, jak se má, jak se mu líbí, docela nás tam chválí, je spokojený, je to šesťák, velice pěkně to napsal o škole. Ať to bude jednou tak či onak, škole všichni vděčíme za vzdělání a proto i my přejeme základní škole Tvrdonice dalších úspěšných 50 let.